Týdenní periodicita vysílání má své ošidnosti, a sice v tom, že pokud bychom tento komentář pořizovali včera, tak budem asi něco říkat o jaru podpořeném těmi hejny špačků či sněženkami. Ale realita je poněkud jiná. Podívejte se na Semilské náměstí, řečeno filmovou řečí den poté. No a o filmu bude pochopitelně řeči nadále, protože teď už se díváme na zahájení výstavy věnované Věře Šimkové-Plívové, tak tam se ani tak moc nehovořilo, ale spíš promítalo. Promítal se Skálův dokument Něžný buldozer, tak to je jeden z bonmotů Jana Krause na adresu paní režisérky, a my si tady krátce ten obraz zastavíme a podíváme se na tuto ženu, a sice na Drahomíru Královou, věčnou souputnici Věry Šimkové-Plívové, spolurežizérku, a současně si řekneme, že ona před 5 lety, přesně 1. února, zemřela. No a možná i zde je takový odrazový můstek, protože právě Drahuše Králová, tuším, že v roce 82 za Věru dokončovala film Mrkáček Čiko, tak tam byl hlavním představitelem Filip Menzel, ale my už si dáme do obrazu Mrkáčka úplně jiného a pan doktor Mrkáček jistě promine. Já se zeptám na začátku klasicky o ním známým, co bylo dřív. Jestli vejce nebo slepice, nebo slepice nebo vejce, tedy doktor Zdeněk Mrkáček jako fotograf nebo jako přírodovědec? No tak určitě je to dost těžký oddělovat a v podstatě pobohy šlo se mnou tak nějak od malička, i když samozřejmě jako do přírody chodím skutečně od malička doslova, a s fotografováním jsem začal samozřejmě o něco díl. Někdy v těch, řekněme, 10-12 letech, díky tátovi, který mě k tomuhle přivedl a půjčil mě vlastně první fotoaparát, byla Flexareta, no a později vlastně s tím, jak jsem se dovídal víc a víc o přírodě, tak jsem začal trošku víc fotit právě i tu živou a neživou přírodu. No, my bychom asi měli ten děj vývoje celého někam zasadit, tak řeč bude zejména o českém ráji. Jste rodákem z českého ráje? No, nejsem. Jsem rodákem z Nymburka, takže jsme vlastně zvyklí na roviny i hory. Obojí mám rád, když samozřejmě hory a kopečky jsou zajímavější, ale prostě jsem rodákem z Nymburka a pak jsem dlouho bydlel v Lomnici nad Popelkou, takže tam jsem vlastně vyrůstal hlavně, no a teď teda působím takhle v tom vlastním našem českém ráji. Tak já prozradím, že jste pracovníkem správy chráněné krajinné oblasti Český ráj. A teď skutečně bychom asi přešli k tomu, když vyrazíte někam do terénu, dá se to vůbec oddělit, ta profesionální práce, nebo říct, tak dneska jdu fotit, dneska si budu prostě všímat pouze objektu svého zájmu, nějaké kompozice a tak dále, nebo to ještě pořád v tom okamžiku vnímáte všecko kolem nějak komplexně? No, já si myslím, že skutečně to beru komplexně, těžko to opravdu nějak oddělovat. Fotografování je součástí mojí práce i práce kolegů, a ať to je prostě vlastní nebo hlavně jakoby dokumentace, která je součástí práce ochranáře, ať teda jsme na správě chráněné oblasti v Turnově nebo na jiných správách, buď oblasti nebo parku, nebo prostě pokud je o jiný chráněný území. Přesunuli jsme se do oblasti ptactva, asi nejen zpěvného, tedy k ptákům českého ráje, a tak zní právě titul knihy, kterou právě pan doktor vydává. Vy máte možnost jednak navštívit tuto menší výstavu ve foaje nové budovy městského úřadu v Semilech a současně přijít na besedu 22. března do městské knihovny od 17 hodin, kde bude pan doktor společně s Richardem Stehlíkem
mít možnost si s vámi popovídat pochopitelně o čem jiném než o ptácích. Do budoucna plánujeme, že tak nějak samostatně se a zase řeknu filmově žuravlí o jeřábech, známý film Kalatozovův Jeřáby táhnou, tak o jeřábech se nám do kamery snad časem rozvypráví Richard Stehlík. No a když jsme hovořili o knihovně, zůstaneme na náměstí a tu je názorný obrazový příklad na téma, jak si pod sebou nepodříznout větev. Tak to je ochrana stromů a je právě ten čas kácení a pochopitelně takovéto případy je nutno svěřit odborníkům. Není to jen tato lípa na náměstí, ale můžeme se třeba podívat na tu, která již určitým zkrášlením nebo úpravou prošla, to je lípa u 14 pomocníků, nebo tato cestou k Semilské cihelně. Když už jsme si poputovali za lípami v teritoriu Semil, tak si můžete také možná trochu virtuálně zaputovat po Semilech městskou hromadnou dopravou, respektive linkovými autobusy, které po městě jezdí, a to prostřednictvím nově vydané brožury, která byla součástí posledního vydání Semilských novin, a tu brožuru vydalo ve spolupráci se společností Busline město Semily. Takže najdete tam vlastně kompletní přehled jízdních řádů, jak, kudy, kam po našem městě. Možná se ještě jednou vrátím k filmu, ale předtím, protože výstava věnovaná věře Šimkové Plívové je z velné části fotografická, řeknu, že pochopitelně se tak nějak roztrhl pytel s výstavami fotografií a možná takovou tou nejzávažnější, nejcennější, nejvýznamnější je výstava fotografií Zdenka Fejfara na Semilském zámku. V Semilech tento pátek bude zahájena výstava pana Čermáka ve státním okresním archivu v Semilech a současně také výstava Kámen, Šperk, Kov, tedy výstava věnovaná střední průmyslové škole z Turnova. Asi se máme na co těšit. Tedy to je taková malá nabídka ještě jednou a nakonec u filmu zůstaneme. Pohled na Semilskou radnici na obrazu páně Šmídově a současně na reál a taková otázka trochu do větru nebo symbolická, jestli pak víte, zda se nějaký film natáčel na Semilské radnici. Odpověď zní ano. V 90. letech Michálkův film Zapomenuté světlo, konkrétně s Volkem Polívkou. No a je takové moderní nyní putování právě po místech natáčení a hledat ta místa, kde jednotlivé filmy byly natočeny, a pokud jsme měli v obraze Ondru Šíra, tak on bude promítat v městském kině vlastně všechny filmy Věry Šimkové Plívové a tudíž máte možnost, protože to nebudete mít většinou tak daleko, se po těch místech natáčení vypravit a objevovat je. My si na závěr dáme takový malý výlet, a sice výlet na jižní stranu Tábora, tak z této strany to není, to je strana severní, ale tady už jsme na zastávce v Kých a odtud se můžete po žluté značce vydat směrem k Táboru z druhé strany, abyste přišli k takzvané Alajnově věži. Ta v roce letošním oslaví 150. a také se dočká náležité úpravy, respektive konzervace, tak nějakých těch 100 000 tam zmizí, aby tato památka na Rohany a konkrétně na jejich stavitele průvoda byla zachována. A zde najdeme i tu spojitost, že právě on byl architektem původního návrhu fasády Semilské radnice. Tak to jsme si udělali takové slovní kolečko a kolečko turistické si můžete udělat vy právě kolem Tábora a my vám přejeme hezký týden.